máme pár sekund před přehlídkou, je tady teda úplně nahuštěná atmosféra, protože Petra Ptáčková dokončuje svůj model. Já myslím, že už je to hotový, mě se takhle líbí, Peťo, to je záměr. Jaký záměr? Tohle je, že je takhle nahatej, jo, určitě půjde. Máš hezký tetování, můžeš nám ukázat na kameru tvoje tetování, co to znamená? Takovou symboliku skrytou. Party tetování. Krásný. Hele, a Peťo, jak tě napadlo udělat tyhle ty vlasy? Hele, protože mi to prostě... Že jsi se nechala inspirovat mnou po ránu? Docela jo, a mnou taky, takže my jsme vlastně jaký sestry, takže to... Hele, o čem bude tvoje kolekce, na co se můžeme těšit? Je to o malým princovi. Jo, proto mají ty tady to hároše. Ale není to jakoby jenom převzatý příběh Malýho prince klasicky, ale je to vlastně navázání jako volný pokračování té knihy. Bylo tam i Malý princezny? Ano, máme i Malý princezny. Jak se ta kolekce bude celá jmenovat, Malý princ? Kolekce se jmenuje Je raconte un petit bonhomme. Jo, jo, jo. Co to znamená? Což je přímo věta jakoby z té knihy, kde on vlastně říká, že potkal toho mužička nebo tak nějak, človíčka. Tak my se těšíme, hodně štěstí, Peťo. Děkuju a těším se. Díky. Čau. Čau.